Pokud máte za parťáka takové dvě dámy, Alex, Marcelu, tak je to skvělé, ale pokud máte za parťáka paní Hostičkovou v plzeňských vychloubáních, přátelé, tak to je paráda. To i já, člověk s nízkou inteligencí, vlastně najednou povyrostu. Protože když jste vedle někoho moudrého, milého, úžasného, někoho, kdo miluje Plzeň a zná jí, tak samozřejmě to na vás nějak jako také se to přenese, že jo? Pozorujete to, že od té doby, co natáčím s paní Hostičkovou, že už nejsem tak úplně hloupej. Ano, paní Hostičková má na tebe ten nejlepší vliv. Jsi mnohem milejší člověk. Ano. A my dnes, přátelé, v premiéře vám přineseme další plzeňská vychloubání s naší paní Anou Hostičkovou.